Ale jo, Honča, Honča to dělal. Tak, finále, Tomáš proti Petrovi. Kdo fandí Tomášovi? To není vůbec žádná podpora. Kdo fandí Tomášovi? A kdo fandí Petrovi? Máte sportivní rádi. Tak, všichni na stranu, zůstanou uprostřed, jenom ty dva. Poprosím všechny úplně na stranu, no a... Hali, jak já písnička přijde. Kdo to uvládne, dostane bombony. Justin Bieber! Ano, je to dobrá. Oh,